Ahoj všem, vítejte u dnešního videa a moc se těším, až se dneska společně vyzkoušíme nějakou kosmetiku ze Sinsay. Do tohoto obchodu spíš chodí mamka, vždycky od ní slyším: hele, líbí se ti tahle ta bunda ze Sinsay? Takže já vlastně nevím, jak se to vyslovuje. Mé mamka vždycky jako zdrumulí trošku tyhle ty názvy. Starbucks je Starburst, Miley Cyrus je Marie, Cross Cafe je Criss Cross, ale dneska záleží hlavně na té kosmetice a myslím si, že jsem vybral docela hezký kousky. Dneska budeme tak jako spooky naladěný, protože tam mají zrovna kolekci, kterou jsem teďka zrovna ulovil. A je to právě v téma takových halloweenských prostě designů. Našel jsem tam dokonce i Harry Potter štětce. Ta kosmetika je hodně levná, to jste si asi všimli, pokud jste někdy tam brouzdali nebo jste pokukovali po kosmetice. Tahle ta sada štětců stála 179 korun, což je pomalu levnější ještě než když jsem dřív kupoval třeba štětce na AliExpressu, když jsem fakt neměl budget na kosmetiku. Mají tam i levnější štětce, tohle z toho musela být přirážka za Harryho. Takže se jdeme na to kouknout. Pokud byste chtěli podpořit mě nebo můj kanál, tak strašně moc budu vděčný za každý like nebo komentář. Moc vám za to děkuju, protože to potom pomáhá ukázat tohleto video dalším a dalším videem. Tohleto video potom se dostane k dalším lidem, který třeba hledají právě, jaká je kosmetika ze Sinsay. Takže jdeme na to. Koukneme se nejenom na make-up, ale i na pomůcky, které prodávají. A mám tady teda sadu štěců, o kterých jsem vám už říkal. A potom jsem si koupil tuhletu houbičku, která byla teda za 89 korun. A je to takhle balení, který má v sobě i stojánek. Což mi přišlo docela hezký. Postýlka pro houbičku. Je to roztomilý. Takže první jdeme na tuhletu houbičku. Měl jsem docela velký oči a myslela jsem si, že ještě předtím zkusím tuhletu odlupovací masku, ale řeknu vám, že dneska úplně nemám den. Dneska si fakt chci jako zpříjemnit, vyzkoušet něco novýho a myslím si, že by tohle to nemuselo dopadnout úplně nejlíp, ale můžeme to třeba udělat jako samostatný video nebo něco takového. Možná to zkusím na TikToku, takže mě sledujte tam. Ale koupil jsem si teda ještě masku, která takhle reálně vypadá jako buď takhle, anebo jako do žíly, nebo ze žíly. Už jsem ji teda pročistil mýdlem, ale ještě ji trošku navlhčím. A vezmu si teďka můj oblíbený make-up od Tartu, který se jmenuje Face Tape a vím, jak funguje se štětcem i s mou oblíbenou houbičkou. Dám si to takhle trošku teda na ruku. Já tenhle ten make-up většinou trošku takhle, nebo většinou rád zahřívám make-upy trošku na ruce. Trošku roznesu a potom zapracuju houbičkou, takhle si trošku ještě nanesu. Jdeme na to kouknout, uvidíme, jestli nebude třeba ztrácet krytí. Je taková o něco tuhší, než mám ve zvyku používat. Rozhodně tuhší o hodně víc než klasický beauty blender. Ale zase je to docela znamení, že by se nemusela trhat. Ten face tape od Tartu, mně přijde, že vypadá fakt strašně hezky na té pleti. Má skvělý krytí. Nepozoruju nic extra neobvyklého. Možná se mi jenom zdá to, že oproti předchozímu nanášení tohoto make-upu s jinýma pomůckama, tak se mi zdá teďka, že ten make-up víc na té pleti tak sedí. Teďka jdu na korektor, použiju tenhle ten Superstay Active Wear od Maybelline, který se mně posledně líbil, když jsem ho používal. Ta špička mně přijde až trošku moc tlustá na můj vkus, protože se tady nemůžu moc dostat. Je taková zvláštní, já mám takový pocit, že ona tak trošku, ta houbička, zpátky nabírá ten make-up. Já vám nevím, no, přijde mě taková 50 na 50. Je cute. Asi si ji nechám na pudr nebo na baking. A jdeme na další produkty. A byl jsem strašně překvapený, že jsem tam našel krémovou tvářenku a bronzer. Stály zase 89 korun. Takhle vypadá bronzer. Schválně jsem zvědavej, jaký to bude, jestli to bude hutný nebo tekutý. OK, je potřeba do toho hodně zajet. Barva se mi ale moc líbí. Je to odstín, nevím. Takže takhle vypadá bronzer. Musí se do toho teda zajet hodně. Pojďme kouknout, jestli to třeba není nějak vyschlý. Pojďme kouknout na tu tvářenku.
Ta je o něco lepší, ale... Ty vogo. Jako už jenom z toho, jak do toho sahám, tak to spíš působí, jak kdyby to bylo jako na takový olejový bázi, nebo jak to říct. Že se to hodně těžce, mě to strašně něco připomíná. Já teďka nevím, co mě to připomíná, ale něco mě to připomíná. Jak jsme v jednom videu zkoušeli Alverde Makeup, který byl taky právě hutnej a měl být krémovej, tak přesně je to úplně stejný. Tající olej, nebo rozpouštějící se tající olej, no tak to bude zajímavý. Když jsem šáhl do toho bronzeru, tak jsem si myslel, že nic nenaberu, že to je prostě buď vyschlý, nebo že blbě čtu. Že to je klasický bronzer jako pudrovej. Použiju na to určitě štětec, který musím teda říct, že mně se strašně líbily výběrem těch tvarů a štětců, jo. Protože tam máte docela fakt takový, který si myslím, že jsme schopni využít. Určitě teďka využiju tenhle ten prvník. Musím říct, že jsem čekal, že budou takový ještě lehčí. Docela jsou takový o něco víc mohutný, než jsem čekal. A má to být v podstatě Wingardium Leviosa hůlka. Ten použiju na ten bronzer. Je tady štětec na tvářenku, nebo rozjasňovač. A potom jsou tady tři štětce na oči. Takže na ty se koukneme za chvíli, ale myslím si, že to je docela hezký výběr štětců. Když si rozbalíte štětce z obchodu, kterýhokoliv, vezměte je ideálně pod horkou vodou. Já teďka v rychlosti aspoň použiju čistící spray na štětce. Dobrý, a jdeme na ten bronzer. Tohle vypadá docela na hezký konturovací odstín. Tohle to nevypadá špatně. Zajedu trošku do toho víc, jo. Ty štětiny, musím říct, že to není jako nic extra. Ten zážitek z toho produktu není zas tak výjimečný. A to mluvím třeba i o té vůni. Ono to fakt voní i úplně stejně jak to Alverde. Nevím, mě přijde, že do toho fakt zajítím až. Tohle to trvá docela dost dlouho. A druhá věc mě trošku znervozňuje. Tím, jak je to fakt olejový, aby prostě... Bojím se to trošku dát na tvář, protože... Mě tady rostou vousky. A když tam hezky naťupu, takhle... Olej, de facto. Tak, aby se mi tam hezky neucpaly pory. Jdeme na tu tvářenku. Musím na to tenhle ten štětec. Menší, trošku zajedeme do toho. Pigmentovaný je to docela podobně, možná víc. Protože se mi zdá, že tahle ta tvářenka se dala rozpustit a aktivovala se dřív než ten bronzer. Ale tyjo, já už úplně cítím, jak je ten obličej takový jako... Zatěplej prostě těma tvářenkama a bronzrama. Překvapivě to moc nehybe s tím základem. Mám tady ještě další věc, kterou jsem ulovil na tvář. A to už je teda klasicky pudrový duo. Je to jediný, který nebylo v tom obchodě rozbitý. Takže jsem rád, že jsem něco ulovil. A tohle to je bronzer. Já se teda ještě předtím asi lehce zapudruju. To už bych mohl. Nikam se mi to ještě moc nepohlo. Ježíš, to teďka zatítá všude. Vezmu trošku fixačního pudru, tenhle ten Makeup Forever. A jenom lehce, tak. Moc hezky vyhlasuje tenhle ten pudr, takže doufám, že mě trošku pomůže dneska. Jdeme na tohle Face Duo Palette, bronzer a highlighter. Musím říct, že to vypadá moc hezky. Vezmu si trochu toho bronzeru, ten vypadá dost dobře pigmentovaný. V zásadě nepráší. Taky moc hezký odstín. Tohle se vypadá fajn. Jak můžete vidět, tak mně přijde, že vůbec ten bronzer to nějak extrémně nestmavil, takže opravdu hezký odstín zase. Já vám ho zkusím ukázat takhle. Takhle vypadá, jako asi nebude úplně nejvíc extrémně pigmentovaný, ale u těch bronzerů je to docela příjemná věc, myslím, když to není zas tolik. Je to tak akorát 119 korun, což je docela fajn, na to, že tam je i highlighter. Trošku se očistím ten štětec na tvářenku a použiju to teďka na highlighter. Udělám lehce tak. To vypadá, že se trošku nanáší. Nevypadá to na nějaký prášení. Trošku si oklepnu. Takový fakt studenější odstín. Nemá to sobě třpitky výrazný, ale co nedávám, tak je fakt ten štětec. Já ho teďka nahradím
který používám klasicky. Tak to jsem nečekal. Tady můžete vidět, že na štěci opravdu záleží. Jdeme na štěce na oči a já si vezmu asi ten největší, který vypadá na takový ten klasický blendící štětec. Vezmu si trochu toho bronzru. Na tom oku ty štětinky nejsou tak špatný, ale přijde mi, jak kdyby se to za chvíli mělo rozpadnout, ten štětec. Nějak tak jako... Slyšíte to? Ten bronzr má opravdu moc hezkou barvu. Na oči mám teda fakt tady wow. Paletku. Tohle to je něco, co jsem musel mít. A řeknu vám, že víc neonový odstín v zelený barvě jsem neviděl. Ta paletka vyšla na 90 korun? Wow, ty vogo, 90 korun? A potom jsem si koupil tuhletu věcičku. Já jsem nejdřív myslel, že to je nějaká tenka tekutá, ale je to oční stín, stál 39 korun. Zkusím si prvně vzít tuhletu matnou fialkovou. Nanesu ji takhle, ale vypadá, že je pigmentovaná. Ty koukejte na to. To bylo hnedka. Maličko práší teda, ale... Myslím si, že jako oproti tomu, co máte na oku, je to úplně v pohodě. Ten štětec mě leze úplně na nervy tím, jak furt dělá Je to škoda, protože má docela dobrý tvar. Pojďme kouknu na tu fialovou. Vypadá totiž, že fakt moc hezky je pigmentovaný. Ty wow. Pojďme kouknu na tuhletu věcičku. Co to je, jak to funguje a tak dále. Wow. Ty vogo, to jsem nečekal, že to bude... Chci víc. Wow, na život to vypadá moc hezky. Nejsem si jistý, jak to bude vypadat na kameře. To vypadá úplně jak mokrý. Mezitím si trochu vezmu korektoru a dám si ho... Lehce na ruku, trošku si ho naberu a dám si ho takhle úplně do koutku. Teďka jsem udělala takovou jemnější verzi líčení, který dneska uděláme. A teďka to buď bude wow, anebo úplný prostě flop. Teďka vezmu tuhle tu svítivou. Takhle na oku vypadá víc neutrálněji, víc jako žlutá, když se to dám takhle oproti víčku. To od vás není moc milý, že jste mě neřekli, že tady mám flek. Vezmu si bílou tušku. Tohle je tuška od NYX. Jmenuje se Epic Wear, myslím. Jo. Doufám, že už teďka to bude stačit na tu zelenou. Už to leze. Bílej základ je základ. Já myslím, že za 80 korun jsem spokojený. Beru teďka placatější štětec a ještě takhle s výrazním spodní linku tou fialkovou. Jeden štětec jsem... Vlastně nepoužil, já ho tak trošku vezmu a jenom objedu tím strany, aby byly ty přechody takový jemnější o něco. Většinou vezmu nějaký barevný pudr a jen to takhle trošku ještě začistím právě ze spoda třeba, ať je tam trošku kontrast. Wow, ten highlighter je jako taky docela dost krutej, co? Udělám si oční linku a potom půjdeme na řasy, které jsou teda jako taky dost zajímavý. Jinak mě právě dochází to, že tohleto video bylo víc žádaný tolikrát, víc než jsem měl za život lásek. To. Takže mi určitě pište a dávejte tipy, na co dalšího chcete natočit video. Moc mě to vždycky pomůže, ať si můžeme víc stříct. Doufám, že kouknete i na můj kanál, kde mám spoustu dalších videí, já už jsem to v minulosti taky hodně vyzkoušel. Dodělal jsem si make-up a jdeme na poslední krok a to jsou řasy. Jsou strašně zajímavý, hnedka vám to ukážu, mají docela fakt cool obal. Já jsem si toho nikdy vůbec nevšiml, ale oni jsou takhle černý, ale ze spoda oni jsou lehce zelený. Nevím vůbec, jestli to půjde vidět, asi ne. Stály 79 korun. Mohli bychom se na něčem domluvit, že bych se jako nelepil, protože oni mají na sobě lepidlo. Mě se strašně nechtějí lepit ty řasy. Ježiš, ale má to docela dost toho lepidla, koukejte na to. Fujky. Ježiš, nalepím je, nebudu línej. Takhle to vypadá s nalepenýma řasama. Myslím si, že to z dálky moc nejde vidět a že to spíš vypadá, kdyby ty... Řasy byly jako zaprášený. Počkejte, něco zkusím, jestli třeba nejsou na to, aby svítily ve tmě.
Vy to teďka vůbec nemáte asi šanci jako nějak vidět. Každopádně, jestli ty řasy nejsou na takovýto světlo. Akorát, že já ho nemám, tohle je jenom modrý světlo. Ale když vezmu takhle trošku řasenku a prostě to takhle do těch řas tlačím, tak vidíte, že to je docela rozdíl, jo. Hele, docela hezky se lepily, jestli chcete jakoby řasy na nějakou party nebo něco takového, tak by to jako asi mohlo posloužit. Ty řasy bych asi nepotřeboval, protože mně přijdou fakt docela velký, takový umělý. Takže tohle to jako asi nepotřebuju, ale co se mi strašně líbí na těch víčkách toto. Takže musím kouknout po dalších odstínech. Tohle to se mně taky líbilo, bylo to dost fajn, myslím si, že to ještě využiju. Tohle to bylo spíš jako nic moc. Docela se bojím, s čím se zítra probudím, jestli nebudu mít prostě ucpaný pupinky někde. Paletka na oči za 89 korun. To jsem opravdu nečekal. Štětce. Tohle to je spíš takový... Myslím si, že jejich největší využití bude za mnou na okrasu na videích. Jinak trošku to pelichá, ale prostě jsou takový docela tvrdší a na ty oči docela vrzá tenhle ten blendící. Jako nebyly špatný na ty oči, tam se s tím pracovalo docela fajn, ale na tu tvář to prostě nebylo jako by úplně... Ono, prostě to nepotřebujete. Ještě mě čeká toto. Každopádně to si teda asi společně vyzkoušíme teda na TikToku, nebo myslím si, že jako nejsem schopný vydat fakt jenom video jenom o tohle na YouTube. Ale dejte mi vědět, třeba by to mohla být sranda. Budu se těšit příště na vaše nápady, co bych měl vyzkoušet. Moc děkuju, že se koukáte. Určitě pokud vás video bavilo, nebo se vám líbilo, tak budu rád za lajky, dejte mi vědět, po čem kouknete, na co bych se měl kouknout, jestli už jste něco zkoušeli, ale jak říkám, jako minimálně paletka, toto, a potom ještě tohleto Face Duo mě fakt jako nadchlo a je to docela wow. Takže tak, mějte se, budu se těšit příště, doufám, že se máte fajn, přeju vám jen to nejlepší, doufám, že nemáte nějaký stresový období, já teďka trošku jo, takže děkuju, že jste mě dělali společníky, když jsem se trošku odreagoval u kosmetiky, moc si toho neskutečně vážím, mějte se, ahoj.